Starosti, já vás vítám u další videa z naší TV2 série. No a na začátku tohle videa bych vás chtěl seznámit s plánem videí do budoucna, protože tak jak to znáte teďka, že když jsem doma, tak každý den vychází video, nebo občas nevíde, ale minimálně jedno za dva dny vychází video, tak tady ten plán, nejdále ta norma, kterou jsem tady přes prázdniny zavedl, bohužel dnešním dnem přestává existovat. Protože tohle je poslední video, který tak jako, dejme tomu, sériově vyjde a teďka už to s těma videama bude trošičku špatný a já vám hnedka řeknu proč. Teďka ty víkendy, co budou, tenhle ten víkend, co bude teďka a ten příští, se nedostanou ke komplu, vůbec. Takže tady z těchto těch víkendů prostě, nebo o těchto těch víkendech videa nebudou. Teďka celý příští týden všední, jakoby všední dny, mám brigádu, vstávám v 5 hodin, vracím se ve 3, takže budu muset chodit spát asi v 9 prostě a budu muset do toho stíhat kámoše. A prostě takhle všechno, takže nevím, jak to bude s videama. Myslím si, že pokud zvládnu za ten týden, tady za těch 9 následujících dní, co budou natočit 2 videa v tom jakoby všedním týdnu dalším, pokud zvládnu natočit 2 videa, tak to bude moc a budu hodně rád. Myslím si, že budu rád poměrně i za to jednou, protože budu chodit asi zničený dom. A můžete kecat, že Demon to takhle má každý den, jo, mě to nezajímá, co dělá Demon. Demon sedí na prdeli a dělá něco na počítači. Myslím, nevím, ale já budu prostě makat rukama, budu tam stát 8 hodin, ještě dojíždím, vstávám v 5, takže nebo o půl pátý, takže bude, pro mě jakožto pro studenta to je absolutní nezvyk a já z toho budu úplně v píči, takže tady ten týden vyjdou maximálně 2 videa až do té neděle, do té poslední prázdninové neděle. No a pak už nastupuje ten klasický režim, který znáte z školního roku tady před prázdninama, kde já prostě budu vydávat maximálně, nebo ne maximálně, ale skoro vždycky vydám 2 videa týdně. Občas to nevíde, vydám jedno, občas budu mít dobrý týden, odpadnou mi nějaký hodiny, vydám 3 videa týdně. Možná tady ten první týden, co bude, když jde na půl prázdninovej, vyjdou třeba 3 nebo 4 videa, ale pak už prostě budou vycházet maximálně 2, nebo maximálně, prostě 2 videa týdně. Možná jedno, možná 3, ale nejpravděpodobněji 2 videa týdně. Což je dost nezvyk oproti prázdninám, takže chci, abyste s tím počítali a ještě co by se stane, tak ukončím TV2 sérii, to už jsem říkal a tohle je vlastně předposlední díl. Ten poslední díl budu točit právě na konci prázdnin, ty poslední 3 dny prázdninový dny, jeden den to natočím a bude to speciál, ve kterým se pokusím sundat Jindru a tryskáče Panty Ridera, proto jsem tady teďka robil nějaký houby. A tím tuhletu TV2 sérii ukončím, zároveň tady ukončím svoje hraní 320 touhy a prostě 31. to 320 touhy ještě pojedu, ale 1. září už jedu normálně 120 touhy a absolutně tady přestávám houbovat a hrát si na level, nebo houbovat tady samozřejmě občas budu, že jo, abych jsme tady mohli dát nějaký pozemka, nějaký věže, aby to bylo zajímavý, ale zanikne jak samostatná série, tak moje hraní tady prostě poměrně na full, jako minimálně klikání full touhy, to už tady prostě nebude asi nikdy na té TV2, protože to už se mi asi úplně nevyplatí, protože ty videa stejně nebudou moc zábavný, protože už jsem tady to hodně sundal a žádný level se tady potřebovat nedokazuju, protože mám S15, že jo. Takže tohle by bylo k plánu videí, doufám, že jste to všichni pochopili, pokud ne, můžete se ptát v komentářích a jinak i ta postava bude přidružena, jak už jsem říkal, k 4. sérii, takže ve 4. sérii budu hrát za 3 postavy od začátku školního roku, asi tak. Tak jo, to by bylo asi všechno z mého kecání, já jsem zase tady tu postavu teďka zapl, takže se můžeme podívat, jestli nám něco nepadlo. A přesně tohle jsem kurde potřeboval, rukavice na obratnost, výborně, to jsem přesně chtěl, takže si tam hodíme hnedka, dáme si tam tu výdrž se hodí a tady si můžu takhle dát ty drahokamy, OK, tyhle si rukavice můžu hodit na kunigundu, myslím, že se tam budou hodit. No to víte, že se budou hodit a tyhle ty jdou propláchnout, nejdou, takže je můžu prodat, takže tohle to jsem přesně potřeboval, teďka už ty itemy mám úplně jakože jakž takž dobrý, myslím si, že mám hodně dobrý itemy, tady to, no ne, jsou ty itemy jsou teďka dobrý, protože jsem měl slabý pásek a rukavice a oboje jsem vyměnil a tady mi to spadlo okřídlo nějak, to je sice pěkný, ale já kupovat nechci, protože tady ho mám do 6. září a pak už tady ten okřídlo nějak stejně potřebovat nebudu a pokud ano, tak si ho můžu kdykoliv protočit, takže to není problém. Dobře, jsme teda pořád pozice 50, dáme tady portál, zaútočíme na cech. Zaútočíme tady na ten cech Čech, zkusíme ho, oni na nás jednou útočili a možná to tady ještě najednou jde v soubojích, tady proti cechu cech Čech, kdy oni mají level 268, který je aktivní, ale je to válečník a my jsme tady prostě nejvyšší levely sami lučišníci, Kápo, Krištof, já a Démon, takže jsme tady toho vada úplně rozjeli a prostě už jsme teďka s cechem na pozici 5 a pokud tady letici sfarmíme a pokud se nám na ně bude dařit, tak můžeme být i
pozice 4, protože oni tady mají jakoby tyhle ty dva jakž tak aktivní hráče, no ale pak dobře, tak tady ještě inseminátora, ten se mi nepřihlásil, ale jinak už jako mají ty aktivní hráče, říkám, zkusíme je, uvidíme, každopádně jsme z pozice 5 a kdybychom ho teďka po tomhle útoku náhodou ztratili, tak si ho zase vydobijeme útokem na Nimmerland, takže to bude úplně prostě v pohodě a prostě celé jsme tady nejhůř z pozice 5, možná i pozice 4, takže to je úplná paráda a prostě takhle jsem si to představoval, že takhle nějak ta TV2 série skončí, společně s tím, že já budu v top 50. Tak jo, jdeme na mazlíčky, na bajtáka můžeme útočit. Stínem, ten mám poměrně slabý, tak jdeme do něj stínem, super, dali jsme ho. Jo, jinak mě nepomětěl, abych nepřeskakoval ty útoky mazlíčku, ale mi se zdá, že ti mazlíčky jsou prostě strašně nudní, takže já to budu přeskakovat aspoň takhle, abyste viděli nějak jako pomalu, abyste stíhali zaregistrovávat ten útok, ale... Ale nijak extra, jakože nebudu to nechávat celý ten souboj, protože to je absolutní nuda, jo, prostě mazlíčci, to si myslím, že... Minimálně na tomhle levelu, co mám tady na TV2, ty mazlíčky. Tak na takovým levelu to má každý normální hráč, že jo, protože já tady hraju 2 měsíce a tyhle ty mazlíčky má v podstatě jakýkoliv hráč, který začal hrát, nebo který prostě hraje od té doby, co ty mazlíčky přidali, hraje 120 touhy, tak minimálně na takovýhle úrovni ty mazlíčky má. Můžete se podívat na V6, já prostě jsem úplně normální průměrný hráč, nic nehrotím a ty mazlíčky tam mám lepší, myslím, než tady, nebo minimálně stejný, jak je podle toho jakýho elementu. Ale myslím si, že spíš lepší u většiny těch elementů. OK, takže mazlíčky jsme dali krásných, 4 útoky jsme myslím vyhráli, což je úplně parádní. No a říká nám pevnost, jo, tak vybereme si tady nějaký ty suroviny. Můžeme někoho zaútočit, začalo mě studit ucho, absolutně nechápu, co se to děje. Potopák prostě. OK, no tak zkusíme, ale už tady dál prodigávat nebudu, to se nevyplatí. Dobře, dáme si tady prostě vycvičit nový vojáky, dáme si hledat nějaký drahokamek. No a můžeme jít na to, půjdeme dneska do stinných podzemí a do věže, protože... Do stinných podzemí a do věže, protože samozřejmě Jindru si chci nechat na ten speciální poslední díl, který vyjde asi až za... No, za týden a půl v podstatě, takže teďka týden a půl nebudou videa z TV2 série. V podstatě nebudou žádný videa, budou maximálně 1 nebo 2 z té 4. série. No, uvidíte, jak to bude, já sám nevím, podle toho, jak si najdu program. Prostě na odpoledne po té brigádě a podle toho, jaká bude příležitost točit, samozřejmě. No a my už můžeme jít na hrdlořeze do stinného podzemí, kterého bychom teda jako měli dát, ale teďka to úplně nevypadalo. No je to válečník, jako měli bychom ho rozjet úplně s přehledem, tak uvidíme. Jako není úplně lehký, to přiznávám, není úplně lehký. Tak pojď, no, moment. Zkusíme, co je tady, ty jsi lučišník, OK. A myslím si, že tady jsem dával i těžší lučišníky, ne? No! Ty kráso, mohlo by to jít, když se pomocníci trošku aspoň zasnaží. Zkusím pár pokusů a pak půjdeme zase do věže a budeme to tady nějak střídat. Pokusy do stinného pozemka do věže, prosím. No, proč to vůbec nejde? Ten první pokus byl úplně libový. Bože, tak pojď ještě 5 hub semka. No, ježiš, já mu nevezmu 3,5 milionu, to si děláš srandu. No tak teď mi teda hrdlořez jako pěkně nasrá, to neříkám, že ne, protože tohle to byl pokus, který jsem jako rozhodně měl dát, teďka zase to mohlo být úplně v pohodě. Dáme sem ještě pár hub teďka, protože já to hrdlořez bych fakt jako, já to nechápu prostě. Vždycky takový kousek, to je fakt, no, hodně smutný. O! Je, spadla nám školačinka na 300, samozřejmě, bohužel bez slotu, ale máme školačku, takže ještě o to, jestli to nám bude hodit, no, uvidíme, tak aspoň jsme dali to jedno, stinný podzemí, a tady máme mob, no, ale tady to má o 150 větší průměrný atak, a i ty staty jsou vyšší, takže, no, tak to je jasný, tohle to prostě chci, mob můžeme prodat, no a jdeme teda do věže, kde máme zrcadlovýho blázna, a dali jsme ho na první pokus, úplně super, takže máme slipy, no tak to je fakt bomba. Já bych potřeboval tady dát pár věží, abych měl sběratelský album 88% zakrouleno, takže uvidíme, jestli se nám to dneska povede. No, 3 malá prasátka jsou lučišníci opět, ale tak, dali jsme zrcadlovýho blázna, takže tohle to by neměl být problém, vidíte, že mým nechávám úplně maličko, úplně jakože prostě pohlazení, to si děláš srandu, kolikrát jim takhle ještě nechám. Výborně, dali jsme je, no a Brnko Navara, jo, lepší, tak nasadíme, i když samozřejmě lepší by bylo se slotem, kdyby nám padlo, ale nedá se nic dělat. Teď tady máme hloupou husu, což je váleční, tak proti válečníkovi by to mělo být ještě víc easy, je to ještě víc easy, máme rukavičky Navara, výborně, no a ty se nám teda megálně hodí, protože jsme tady zatím měli rukavice bez slotu.
Chci si trošku lepší, protože jsem na tripla, ale bez slotu a teďka už to úplně parádní. Takže jediný, co nám chybí, aby jsme měli slot, tak je brnko. A vyměnil jsem tady i zbraň, měl jsem tady myslím tu ohnivou a mám tady teďka želvu. Myslím, že už tady mám druhý let's play z té dva série, každopádně vara jsem taky trošku vytunil, stejně tak jako mága pomocí zbraně, že jo, lepší. Tak jo, tak. Ale ty další ručišní, ty krásou, to si děláš srandu. Ale Kunigunda! Yes! Máme tady to brnko na vada, který jsem chtěl. Opět, sice na všechno, ale se slotem, no to se určitě vyplatí. Bohužel teda má 49% brnko, ale tak to se nedá nic dělat. Každopádně, vara jsme natunili výborně. Tohle se můžu prodat, takže skvělý var už je full. Drahokám Kunigunda samozřejmě taky a mágovi tady chybí dva itemky. OK, to se nedá nic dělat, no. To čas a vlastně ještě zbraň tři itemky. OK, zkusíme to nějak poladit časem na toho mága. Teď tady máme mága proti sobě, Babu Jagu, no tak to bude průser. To bude průser si myslím, protože tady ta Baba Jaga už je asi poměrně silná, bojím se. A náš mág na tom není úplně nejlíp s vybavením a samozřejmě lučišník proti mágovi to má celkem těžký. Tak zkusíme ho, ale uvidíme, jak to půjde. Mák za... Teď to je dobrý pokus, takže pokud mě Baba Jaga samozřejmě úplně nevykrituje, jakož ona už se snažila o to, tak bych ho dát mohl, ale já nedávám žádný dobrý hity. Nech mě, pojď kryt! Kdyby tam padl kryt, tak je dole, škodička. Babo Jago, tak tohle se teda pěkně boka dělá. Tak jsem mu vzal asi 5 mega já sám. No, 4 mega, to bych opět mohl dát. Moment, já nemám první ránu. Já nemám očarovaný rukavice. Jo, já jsem koupil nový. Já jsem idiot. Sorry lidi, fakt sorry. To jsem si úplně neuvědomil. OK. Tak jdeme na to. Pokračujeme dál. No ale tak Babo Jago. Babo. Ty pomocníci, co děláte? Halo, no! To musím dát, jestli tohle co nedám, tak jsem prostě největší lama všech lama a nezasloužím si hrát Shakese. Já to nedám, že jo. Protože on mi teď natáhne kryty, že jo. Ne, dobrý. Já jsem se lekl, dobrý, dali jsme vám, máme rukavičky na mága, který teda možná nevím, jestli mám. Jo, tady mám rukavičky, takže tohle co nechci, můžu prodat. Každopádně dobře, překonali jsme mága proto, aby jsme sem dostali dalšího mága. Potřebuji ještě dvě věže sundat, to znamená, abych měl 50, nebo 3 možná. No to je jedno. Jdeme na ně. Merlin, to je prostě teďka už. Prostě, to je zase jiný jak ta Baba Jaga, prostě musí padnout dobrý pokus, uvidíme, pak už to bude v pohodě, ale tady ten Merlin, no, není to lehký, 6 mega nevezmu, sorry pomocníci, 6 mega fakt nevezmu. Och jo, no zkusíme na ně pár pokusů, uvidíme, po co je Merline, pojď, aspoň jeden dobrý pokus, mágu, proč si nic nevzal, teď kdyby mágu vzal nějak normálně, tak je dole, ach jo, pojď, ne, 6 mega mu pak nevezmu, ještě jeden pokus. Jak to, že jsem tu Babu Jagu tam měl aspoň pár solidních pokusů a tady prostě nic? Tady prostě velký špatný. Lol. Tak jako dobře no. OK. Tak dáme ještě dva pokusy na Merlina. Oh, prosím! To je ten pokus, na který jsem čekal. Pojď! Ne, nekrituj mě, ať Everin krituj, ano! Jeden kritik! Ne, tak mě nekritni! To je takovej šulin, to není možný. To tak nenávidím tady tohle sto v těch věžích. Ne, já ho vyklikám dneska, já to mám v piči. Prostě dojčovám pokusy a jedem. Mě to nezajímá, kolik tady na ně padne hub. Já dneska chci dát. Teď. Dobrý. Ještě celkem přijatelný, já jsem prostě dostal, no jak jste viděli, dostal jsem rage a musel jsem ho dát, protože jinak by moje ego utrpělo celkem jako znatelně. No teď tady máme už Julie a Romeo. Romeo a Julie, to je jedno co. Něco takovýho, to je válečník, tak ten by měl padnout na pár hub. No uvidíme. Oni už ty věže jsou celkem těžký na můj level jako. Už jsou jako poměrně dost těžký, tak uvidíme. 2,5 mega jsem mu nechal, proč nic nebere Kunigunda? Proč vždycky vezme něco Kunigunda a já nevezmu vůbec nic, boč! Yes, bylo to natěsno, ale dali jsme ho, super. No a teď ten percent se na vás hodit nebude, jistě že ne, takže ho prodáme. No a jak je to teda s naším albumem? Chybí nám 1/100%, to snad ne, takže potřebujeme ještě dát jednu věž. OK, 50, máme polovinu věže zelenou. Oh yeah. Za dva měsíce, ani ne za dva měsíce, jsme dodali půlku věže. Jakože ne, že bychom začali, ale prostě od začátku hraní, ani ne za dva měsíce, půlka věže down, úplně parádička. Teď tady je princ v pastýřově kabátě, opět válečník, tak škoda, myslel jsem, že na první pokus by mohl jít, bohužel ne, ale teďka už by rozhodně padnout mohl. Padl výborně a opět horší mapka na mága, kterou teda nechci a máme album 88%, což byl můj cíl v tomhle videu dát. A máme teda o 4% víc než druhý nejlepší hráč v sechu, což je Démon, má 83, Démon má 84. OK, to mi vyhovuje tady ten stav, takže zkusíme dát ještě těch 6 houbiček, který nám zbyly do
stěných podzemí. Tady máme Piráta Krvavýho Nosála, což je válečník, tak zkusíme na ně dát těch 5 hub ještě. To je škoda, že teď nepadá, teďka klidně mohl padnout. Vůbec bych se to nezlobil. Nevím, jestli teda není lehčí ta kobra tady, ta má kolik 20 mega HP a no nevím. Wow, dali jsme kobru, oh yeah, dali jsme kobru, výborně, takže máme i level up, skvělý, skvělý, skvělý a bodky nevada, který se nám nehodí, že jo, samozřejmě, protože, no, můžeme se podívat radši, kdybych tam nárovnil nějaký úplně useless, ale nehodí se, ne. Můžeme vylepčit tady věž a máme úplně strašně moc peněz, jak jsme dávali tolik těch věží, takže vylepším nejdřív postranní staty, aby mě stály 20 000 a no, pojď, dávej kuky. Dávej. Chci, aby mě stály 20 000. Pojď. Ano, a takhle, jo. OK, a tady dáme ještě inteligenci. Taky trošku zvýšíme, že jo. Inteligence se vždycky hodí proti mágům. Tak pojď. Dobře, tak ještě a dvakrát klikneme. No a zbytek nasypeme do obratnosti, protože to teďka nemáme úplně nejvyšší, takže rozhodně se hodí trošku potunit. Tak pojďme. Pojďme, dávej kuky. Tak, super, teďka už si tady jenom najdu svoje, nějakou tu svoji nulku taktickou, pokud mi teda nějaká padne, abych prostě z toho neměl trauma. Dobrý, máme to tam, krásně nám to vyšlo, že nám ještě zbylo pár peněz. No a pokračujeme. Tady máme Řezosaura, což je opět trošku těžší lučišník. A dáme tam ještě těch pár houbiček, nebudeme se s ním mazat prostě, zkusíme tam ještě těch 10 hub vyklikat, uvidíme jak to bude, chtěl jsem dneska proklikat 50 hub, proklikáme jich 100, ale tak. Je to předposlední let's play, musíme si to užít, i když tahle ta série nemá skoro žádnost, nebo má menší sledovanost oproti té čtvrtý sérii, tak si tady prostě chci užít. Poslední 3 houby na Piráta Krvavýho Nose, pojď, škoda, no a pojď! 3,5 mega mu zbyly, nevadí, pokud bychom zkusíme dali čak v příštím videu, pokud by nám ta Indra a ten tryskáč padl nějak brzo. Takže jo, proklikali jsme 90 hub, což je celkem víc, než jsem chtěl. No a máme teda 161 podzemí, 51 věží, což je lepší než teda démon, ale démon má podzemí mí, opět věží mí má a o jedno podzemí s tím, že on má dole Indru i tryskáče, takže to my zkusíme dohnat. Já samozřejmě tady se nějak jako nepoměřuju s démonem, to bych si nedovolil, ale. Jenom říkám, že prostě, jenom jsem to chtěl ukázat, ale jakože není to žádný útok zase, takže to jenom prostě to chci ukázat v poměru, kolik máme podzemí, ne, že bych se musmál nebo něco takového, takže prosím, pokud jste to tak pochopili, tak jste to pochopili špatně. OK, takže já doufám, že se vám ten let's play líbil, asi pro delší dobu, minimálně pro pár dní to bude poslední let's play, takže pokud se vám líbil, rozhodně dejte like, já to budu opravdu rád, rozhodně mě můžete napsat nějaký pěkný komentář do komentářů, logicky, no a my se uvidíme u další videa ze hry Shakes and Fishes, zatím se mějte a čau.